No, já myslím, že pocity jsou dobrý na to, že jsme nově složený tým, vlastně s holkama jsme se pořádně neznali, tak si myslím, že jsme si docela sedli a jsme docela dobrá parta a myslím si, že to bude dobrý. A čekali jste ten postup, nebo to bylo překvapení? No, pro nás to vlastně bylo překvapení, my jsme to zjistili někdy na přelomu května, června, že vlastně budeme hrát tady v Chomutově, že bylo. A v ženské basketbalové lize jaké si kladete cíle? Já si myslím, že takový pěkný by bylo, byl postup do playoff, což si myslím, že je i reálný. První zápas hrajeme 27. září v 7 hodin proti Slavii, což bude utkání, který by měl být dost atraktivní. Tak samozřejmě nejtěžší soupeř bude USK Praha, který hraje Euroligu, kde mají vlastně hodně jak českých reprezentantek, jo, a hlavně opory z ciziny. Jo, takže to bude asi nejtěžší soupeř, ale pak samozřejmě jsou ostatní družstva, které už by měly být vyrovnanější. Samozřejmě je tam nějaká top 4, která je kvalitní, jo, a pak jsou ty družstva tak na úrovni našeho týmu by měly být.